Dobrý den, chtěla jsem se zeptat, neviděla jste Romana? Přišel někam dolů. Že by nám tu táta pracoval? Mami. Že by si hodil brigádičku? Mami. Neviděl jste Romana? My ho tady nemůžeme najít. Co tady děláš? Ahoj, jsi říkala, že mě vezmeš do lednice, tak na tebe tady čekám. Prosím tě, pojď, já si tě naložím do piva. Do piva? Do piva už ne. Ale teď už vážně, dámy a pánové, vítejte u dalšího cestovatelského videa. Já už jsem rozmrznul, děkuju Peti. A my jsme se s Peťou a s Náďou vydali tentokrát do Lednice, skutečně do města Lednice, do jednoho úplně nového wellness hotelu, apartmánového hotelu, který se jmenuje Ice Group, což vlastně v překladu znamená Lednice. Dáváme si pivní lázeň, protože součástí tohoto hotelu je i místní mini pivovar. Ale když jsme pořád v tom hotelu, pojďme si o něm něco říct. Nový apartmánový dům stojí doslova pár kroků od státního zámku Lednice, patřící jako celý jeho areál do světového dědictví UNESCO. Čeká tu na vás 18 moderních apartmánů, vybavených vším potřebným, ať přijedete ve dvou na víkend, s rodinkou na dovolenou, nebo služebně s kolegy na team building. Je to úžasné místo se všemi benefity pobytu na Jižní Moravě. Čekají tu na vás cyklostezky, kouzla i nástrahy vinných sklípků a celé okolí lednicko-valtického areálu. Tak nevím, jestli znáte film Rozpuštěný a vypuštěný, já už se takhle cítím. Jdeme do sauny. Pivní lázeň byla úžasná. No vaše. Ještě než se dostaneme nahoru do sauny, je tady taky pár. Tu. Pojďte. V pivní lázni jsem byl poprvé, ty taky. Páru samozřejmě znám, ale teď jsme v sauně, tu známe samozřejmě velice dobře. Ale tato sauna je v něčem úplně jiná. Jeli byl saunový rituál. Ne, to nemám na mysli. Mám na mysli tento krásný výhled, protože vy můžete tímto oknem vidět na lednický zámek. No, součástí hotelového wellness je samozřejmě tato úžasná střešní vířivka, kterou si můžete zarezervovat jen a jen pro sebe, nechat na sebe působit bublinky zevně, ale taky i zevnitř, rádi vás tady obslouží. A my půjdeme kdy? My půjdeme večer. Necháme si to na večer až po večeři. Teď se půjdeme projít. Pojď, vezmu tě na zámek. Kam jinam mohli směřovat naše první kroky, naše procházka, než sem? K zámku Lednice a do těchto přenádherných přilehlých zahrad. Celý tento komplex patří Lichtensteinům od roku 1249 a patřil jim celých 700 let. Nekoupíme to jako chalupu? Tak, jako že jestli na to máme. No, nemáme, no. Řeknu vám legendu o praotci Lichtensteinu. Praotec Lichtensteinu byl chudý horník, poslouchej mě, a celé dny ve štolách doloval rudu. Svou prací si ale vydělal jen na skromné živobytí. Nestěžoval si, doufal jen, že se mu jednou povede lépe. Jednou při kopání se mu zjevila víla. Se mu zjevila víla. Vzala ho za ruku a dovedla ho na samý konec. Zavedla ho na samý konec štoly. Zde kopej, řekla a zmizela. Sotva horníkův krumpáč párkrát dopadl na tvrdou skálu, ulomil se z ní krásný kámen. Svítil jako tisíce hvězd, byl to drahokam.
Horník byl poctivý člověk a odnesl kámen knížeti, kterému patřila půda, kde kopal. Kníže byl velmi potěšen jeho poctivostí. Kámen mu vrátil a k němu ještě přidal kus země, kde horník začal hospodařit jako svobodný pán. A podle tohoto drahého kamene si pak jeho potomci začali říkat páni z Lichtensteina. Ano, ano, Licht jako světlý, jasný a Stein jako kámen. No, ještě než se vydáme do hotelu na slavnostní večeři, tak chceme něco zkontrolovat. Hotel se pyšní tím, že má místní lokální víno. Hledáme sklep pod vrbou, vůbec nevím, kde by to mohlo být. A vinařství Ice Group, tedy vinařství, které se... Víno! Které se jmenuje úplně stejně jako hotel. Víno! Mámo, prosím tě, zaťukej. Třeba nám otevřou. Nezlobte se, že vás zase obtěžu, ale já jsem se vás zapomněla zeptat, jestli máte sklep. Máte sklep? No jistě. A mohla bych ho vidět? Pojďte. No jak jsem říkal před sklípkem, hotel se pyšní tím, nejenom tím, že má skvělou kuchyni, pražíte si kávu tam, že jo, máte vlastní mini pivovar. A já říkám máte, protože si myslím, že to je trošku provázený, protože my jsme ve vinařství, které se taky jmenuje Ice Group, stejně jako hotel. Je to tak, že to patří vlastně k sobě, protože v hotelu se nabízí tato skvělá vína? Je to tak? Přesně tak, ano. V rámci hotelu a pivovaru můžeme nabídnout i svá vína z našeho místního lednického vinařství, které se jmenuje Ice Group. A jsme opravdu malé vinařství zaměřující se na produkci vysoce kvalitních vín. To zní hezky. Takže co vlastně návštěvníci hotelu můžou u vás ochutnat z vaší produkce? Tak. My teď pijeme co? Začínáme? My teď začínáme jednoduchým, suchým veltlínem, který vlastně bývá jako základní vstup do té degustace. Je to méně náročné víno s ovocným charakterem, vyrobené 100% přes nerezové nádoby. My máme všechny vinice tady v lednici a vlastně můžeme nabídnout maximum toho otisku lednické půdy a lednického klima, které tady velmi dobře prospívá revě vína. Mluvil jste o tom, že to jsou vína přes nerez. Mm-hmm. Předpokládám, že budou i nějaká přes dřevo, přes sudy, je to tak? Přesně tak, ano, ta základní řada vlastně, která je pro osvěžení, je opravdu dělaná takovým tím přímočarým stylem, na což se nejvíc hodí nerezové nádoby, moderní nádoby, ale naše srdce leží především v té produkci klasické, protože jsme klasické vinařství s klasickou vinařskou filozofií, tudíž máme velkou produkci nebo velkou část produkce dělanou vlastně v sudech, jak moravských sudech, tak sudech francouzských. Dobře, my jsme ve vašem hotelu, nebo v hotelu Ice Group. Když byste mi měl doporučit jednu lahev bílého od vás, co bych si tak měl dát? Já vím, že to záleží na situaci, asi na jídle, ale takovou, kterou máte třeba rád vy, nebo na kterou jste pyšný. Jednu lahev bílého, jednu červeného. Tak za mě by to byl určitě Riesling Rýnský, dělaný přes akátové sudy ze 100%, což je víno, které vlastně je velmi komplexní, minerální, je to vinice, která má 40 let, je v nejlepší poloze vlastně nad Lohoveckým rybníkem v Jižním břehu. A určitě se zní dobře. To zní úplně jako nějaká báje. No, tak to je, že jo. Perfektně se hodí k takovým lehčím pokrmům, třeba rybě, kuřecímu salátu. Je to prostě víno, které dobře doplní spíše bílé maso. A z toho červeného tam určitě bych šel do toho nejlepšího, co umíme vyrobit. A to jsou vína, která zrají 2 roky v sudech, 3. rok v lahvi a teprve 4. rokem jdou ven vlastně. A z toho můžeme nabídnout Pinot Noir nebo Cabernet Merlotový blend. Čili buď to burgundský styl nebo Bordeaux styl. My jsme ale teď ve vašem sklípku, který je vzdálený nějakých 300 metrů od hotelu. To znamená, že i tady vlastně pořádáte určitě nějaké degustace. Nedodáváte víno pouze do hotelu, že jo? Nedodáváme. My vlastně máme zhruba 80% privátní klientely, nějakých 15% do té vyšší gastronomie, to znamená opravdu kvalitní restaurace po Praze a po republice jako takové. A samozřejmě mezi ty kvalitní restaurace řadíme i naši restauraci v pivovaru. Takže ano, i tady pořádáme vlastně degustace, akce vinařské a mezi tím vlastně zásobujeme pivovar našimi víny. Děkuju. A vínečko bílé,
Zion made me way. Opatrně. A budu tě pít, co budu žít, a vídečko biju. Tak, my jsme se malinko vyfikli, celá rodinka, protože se chystáme dnešní večer, nebo respektive dnešní celý den, zakončit v hotelové restauraci. Moc se všichni těšíme. Mají lokální suroviny, vlastní víno a vaří tam svoje pivo. To ale to nebude pro tebe nic znát, jo? Pivo. Pojď, sám. Dva, jedna, ne. Pojď, sám. Rovně budeme. Podívej, ne, dobrý večer. Vybíráme si jen tak jako namátkou speciality ve skle. Tažené koleno, škvarková topenáda, vepřová paštička, polévky, poctivá držková, zahuštěná telecí nožičkou, tečou mi sliny, kroupák z červené řepy, kaprfilety, sekaný telecí řízek, hořčičný bůček, králík na bylinkách, dezerty, čokoládový dortík, šlehaný tvaroh, to není, co si vyberu. Už máš vybráno? Už vím. Co víš? Kapří, ty kapří hranolky. Kapří hranolky, jo? A polívku taky? Dám si hovězí vývar. Paštička výborná. Pivo do mě zahučelo, zasyčelo to. A když jsme od toho piva, tak než donesou to hlavní jídlo, tak přijdete pozvání do sklepení této restaurace, kde se právě nachází ten místní mini pivovar, kde právě vaří tohle úžasné pivo. Tak. No a nám už nahoře přinesou jídlo, tak já jsem šel dolů do sklepa, kde je vlastně mini pivovar Lednice. Tohle je Prokop, to je hlavní sládek toho mini pivovaru. Tak co tady vaříte, co máte na repertoáru? Tak. To hlavní, co tady vaříme, to je ležák. Měl jsem teďka nahoře šnita, už se těším na dalšího, ano, dobrutka. A potom, co ještě děláme, je cyklistická sedmička. To když jsem byl malej, tak sedmička se dávala do hutí, ne, těm chlapům, do skláren. Ano. A měl jsem takový pocit, že od té doby to nebylo. Nebo je to obvykle, ono, že se vaří sedmička? Teď se to vrací, tady ty slabší piva. Tak máme tady tu cyklo sedmičku, jestli tomu tak můžeme říkat. A co si ještě u vás můžeme dát z domácí jakoby tvorby? Máme tu další svrchně kvašený piva, máme IPU, APU a teďkom zrovna máme žitnou IPU. Žitnou IPU? Ano. Jo, tak to jsem ještě neměl, tak to vyzkouším. Taky ochutnejte. Ale ten ležák, ten stojí za to. Tak dali jsme si klasicky vývar hovězí s játrovými knedlíčky, vypadá teda naprosto báječně. Dobrou chuť. Dobrou chuť, lásko. Dobrou chuť, lásko, pojď. Takže myslím, lásko, že až tohle my dva sníme, tak ta vířivka večer nahoře přeteče. Vířivka nepřetekla po té úžasné večeři v restauraci, no, tak já myslím, že to tady můžeme doporučit. Ano, hlavně tady to wellness. Jo, tady vlastně sauna, vířivka, pára. Pára, ty pivní lázně, které jsme taky ukazovali. Ano. Vířivka takhle pod otevřeným nebem, má to svoje kouzlo. S výhledem na zámek Lednice. Ano, restaurace, úžasný fakt jídla, jako jsou skvělý. Výborný, ty zákusky byly bezvadný. Moje své pivo. Místní mini pivová, no, svoje vlastní víno, ano. Lokální potraviny tady používají, kafe si tu melou, teda praží, co to kecám. A, nemel. Lednici jsi říkala, že jo? Lednici jsem říkala. Krásný nový apartmány, protože to je úplně nový resort, takže my máme naplánováno, že se sem vrátíme asi za měsíc, zase na pár dní. Takže... Já ti moc děkuju. Ano, a já tobě taky, malička. Jestli jsme se vám líbili, dejte nám na like. Like a zvoneček. Děkuji, na to mám lepší lidi, kteří to říkají lépe než já. Tak se mějte hezky, mějte se hezky. Ahoj. Dobrý. Ahoj.